Jo, řekni můj chleba. Ty vůbec pro babičku. A poděkuji. Děkuji, mami. Poděkuji mi, babičce. Paní Filipovičová, já vám děkuji za tento chleba. A pozdrav. Já to baví babička dost, že to budu dneska pouštět na chatě. Ne. Tak žeru, ne hovado. A za maminku hám. No, papa je hezký. No, za tatínka. O, za tatínka. Já jsem si narazil nohtě, vole. Viděl co? Ne, neviděl. On mě nakločený dopadne, to tam rozmázl. Když to nahrávám. Vy tady zvuchej, to bude to, bude vidět moje babička, to bude radost. No, za Karolínku. A rozpre... Au. A za Karolínku. Oj, ty, tak krásno.